Už jste někdy slyšeli o slovanských bozích? Byli to bohové podivuhodných men. Sídlili v samotném lůně přírody, na místech člověku skrytých a vzdálených. Ale přesto měli k lidem po celé věky velmi blízko. Nádhera a ten božský klid. Pravý čas, abych jim předvedla, jak vypadá skutečná zima. Za všechno může Morena. Jenomže jaký odsud dostat. Morena musí pryč. Stejně letos přišla dřív, tak taky dřív odejde. Když nemá konce cesta tvá, když se ti zdá moc dlouhá. Morena nechala všechno pomrznout. Už sotva pleteš nohama, jak má tohách se loudá. Porušila všechna božská pravidla. Když ti v moze mizí cíl a opouští tě síla. Na zemi je boží dopuštění. Když už skoro nevěříš a láteříš a spíláš osudu. Mám to brát jako pozvání? To nejsrdečnější. Tak mě nenechte dlouho čekat.